Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci. Vítám vás u našeho miniseriálu na téma střelní zbraně. Děláme ho jednoduše proto, že hodně našich absolventů i instruktorů střelní zbraně používají a já proti nim obecně brojím ve smyslu, je to jako definitivní řešení, ale v tomhle videu si ukážeme, že to nemusí být úplně pravda a že když je umíte ovládat jako fakt správně, tak vám se spousty situací můžou pomoct dost jasně vybřednout. Budeme se bavit hlavně o tom, jak tu zbraň používat nakrátko a jaký úderový plochy a techniky tam vůbec jsou k dispozici. OK, takže na úvod je potřeba říct, kdy vůbec přichází v úvahu to, že tou zbraní budu do někoho mlátit. A základ je v tom, že pracujeme s tím, že jsou tady 3-4 základní situace, kdy je dost pravděpodobný, že budete muset mlátit tou zbraní. Jedna z těch základních bude, že se prostě dostříleli, ale on pořád ještě neleží a furt se na vás sápe. Než byste teď vyřešili nějaký taktický nebo nouzový přebití, než byste tam narvali další náboje, tak už vás mezi tím pobodel nebo pomlátil. To znamená, zkuste si představit situaci tak, že jsem do něj kropil, on mě doběh, protože je svetovaný, já jsem netrefil, co jsem trefit chtěl, přestalo to střílet a než bych tady teď dokázal tak nouzově přebít, tak už by mě ubodel. Problém. V takové situaci je logicky lepší získat větší prostor a nějaký distanc. A nebudete ho získávat tím, že ustupujete dozadu, to už jsme si dokázali víckrát, ten člověk mě stejně doběhne a stejně mě ubodá. Notabene, když tam děláme relativně složitý prvek a nějakého nouzového přebití. Jinak řečeno, bavíme se o tom, že jsem střílel, dostřílel jsem, než bych nouzově přebil, tak je pro mě výhodnější ho napálit přímo tou zbraní. Řeknete si, a naprosto logicky, hele, jestli ho nezastavilo to, že jsem do něj párkrát střelil, což může klidně znamenat, že jste ho párkrát minuli, protože stresík, ale to, že jsem ho párkrát střelil, ho nezastavilo, jak ho zastaví jako malá tečka pomocí pistole? No, hodně je odpověď. Protože tady je kinetická energie. Máte pořád 2 kg železa v ruce a není to jedna rána, kterou mu pošlete. Navíc poměrně dobře míříte. Takže pokud jste bojovníci, tak dost možná líp dáváte rány, než střílíte, stejně jako já. To znamená, v té logice toho dostřílel jsem, párkrát jsem ho minul, párkrát jsem mu to poslal skrz pupík a on běží dál, tak pro mě pořád je výhodnější mu poslat 2-3 rychlý direkty pomocí té zbraně, tím získat prostor a pak teprve přebíjet. Případně střílet dál po přebití. OK? Situace 1. Situace 2 úplně stejná. Hele, chtěli jste vystřelit, protože frajer stojí proti vám, vy jste vyndali zbraň, vystřelili jste, cvakli jste a ona nevyšla rána. Frajer na vás útočí a než byste teď vyřešili to, že dorazíte zásobník, znova natáhnete a zkusíte znova nějakou poslat, tak už jste několikrát bodlí. Zkoušeli jsme to. Prostě to nestihnete. Takže v té logice toho stojí metr ode mě, protože to je pouliční sebeobrana, tak možná se mi povedlo tasit, o tom se budeme bavit jindy, ale v tom momentě, kdy jsem chtěl vystřelit, tak rána nevyšla a než abych teď přebíjel, tak je pro mě zase jednodušší mu poslat 1-2 direkty, případně jiný údery, co si ukážem, na to, abych získal prostor a jakmile získám ten prostor, tak nejen, že jsem získal vzdálenost, takže tu situaci možná ani nemusím řešit střelbou, protože možná ani nemá nůž, cokoliv, ale co je důležitější, mohl bych teď střílet, mohl bych si vytvořit distanc, mohl bych mít větší kontrolu nad tou situací. To je dost podstatný aspekt, takže došly vám náboje, anebo jste si vyrobili závadu, OK, dost možná vám to řeší nějaký direkt na to, abyste závadu vůbec mohli opravovat. Respektive nějaký úder, ne nutně direkt. Třetí možnost je taková, že možná ani střílet nechcete. To znamená, vy u sebe sice pistoli máte, sice jste ji dokonce v tom konfliktu vyndali, dáváte mu nějaký rozkazy, pokyny, cokoliv, ale on vás neposlouchá, ale vy byste fakt potřebovali, aby už vás opravdu začal poslouchat. Takže frajer tam stojí proti vám, vy vyndáte zbraň a říkáte klekni si na zem, ale klekni si, říkám ti klekni, já tě střelím, pap! Říkám klekni si na zem. Rozumíte? Hele, super, jako možná jsem mu právě zachránil život, protože ta situace možná nevyžadovala střelbu, ale já nebudu přehazovat pistoli, kterou mám v ruce, za teleskop, který mám na zádech a dvakrát si je changeovat v ruce, abych vůbec mohl řešit tu situaci jinak. Ani kolem něj nechci střílet, protože ty střely se budou odrážet. Ani nechci střílet do vzduchu, protože ty střely budou padat zase na zem. Jasně, pravděpodobnost je žádná, ale jako furt je to ve městě, že jo? A furt jsou to výstřely. Jako furt to může upozornit další lidi z jeho okolí, aby taky vyndali zbraně. Jako není to úplně ono. To, že mu pošlu jako direkt do rypáku 2 kilama železa, znamená, že mě asi začne vnímat. Bezva.
A velmi podobný aspekt je v situaci, kdy tam máte jinýho hajzla, dejme tomu, že před váma stojí člověk s nožem, vy ho kontrolujete, řekněme, že jste v roli policajta, nějaký bezpečnostní agentury a podobně, v důsledku to klidně může být u vás doma, kdy prostě frér couvá se starém, cokoliv. A říkáte mu, hele, fajn, OK, přestaň, ale už jako přestaň na mě, odlož ten nůž. A najednou po vás skočí jeho feťácká holka. Jako policajt teď mám 3 možnosti. Jedna je, hele, fajn, můžu to otočit a prostě jí poslat 2 do pánve. Dobrý, právě jste zabili malou holku. OK, super, žijte s tím celý život. Varianta 2, hele, hajzle, odlož to. A teď mám přesně tu možnost, hele, je to malá holka, tak nebudu dělat nic, zkusím to řešit rukama a podobně. A pořád to může znamenat, že mě domlátí malá holka, že mě v tu chvíli bombí, což jako policajt úplně nemůžu. A nebo právě to, že chvíli tam kontroluji jednoho útočníka, tak druhýmu napálím jenom tím železem do rypáku. Hele, fajn, možná jsem jí zlomil čelist, ale zároveň jsem jí tím zachránil život, protože to není jediný řešení, je prostřílim jí, anebo se nechám pomlátit od malý holky. Jste policajti, musíte být schopni to řešit. Jinak řečeno, jako OK, je to složitější, ale pořád to znamená, že pro ty, který umějí, máte širší pole nebo širší rozsah možností řešení. O tom to je, teď jsem jí právě zachránil život. Jenom tím, že jsem jí tu čelist zlomil. A zároveň se hned vracím k tomu prvnímu útočníkovi. Jinak řečeno, kdybych se s ní jenom pral a chtěl to řešit rukama, tak pořád je tam ten první hajzl s nožem, který mě doběhne a ten mě pobodá. Takže já na to umřu, že jsem jí chtěl šetřit. I kdyby mě nedomlátila ona, pořád je tam ten první útočník. Takže já nemám čas se s ní přetahovat, nemám čas si někam odvádět na zem, nedej bože nasazovat nějaký páky a podobné kraviny. Ale když tady vás kontroluji jako útočníka s nožem, skočí po mně vaše holka, tak vás znova můžu kontrolovat. Teď už oba, protože se dostanu do takového úhlu, abych na oba viděl. Mně to zní super. To jsou 4 nebo 3 základní situace. Ještě jednou, došly vám náboje, protože to bylo neefektivní, prostříleli jste ho, ale stejně běží dál, je to feťák. Netrefovali jste, nebo je tam víc útočníků, prostě došly vám náboje. Cokoliv. Pak má smysl do nich mlátit, když je ta vzdálenost hodně krátká. O to nám jde. Rozdíl je prostě v tom distancu, kde já to řeším na tu jednu paži. Kdybych měl větší vzdálenost, můžu přebíjet. Za předpokladu, že mám další zásobníky. Pokud ne, stejně mi zbyde jenom to železo v ruce. Jasně. Podobná logika jsou nějaký závady, takže ve chvíli, kdy tam budu mít závadu, opět ten člověk je moc blízko, já ho budu muset být schopný vyřešit tou zbraní, abych si prostor vytvořil. No a třetí možnost je, že mu vlastně ublížit nechci, ve smyslu nechci ho střelit. Chci ho povzbudit k tomu, aby poslouchal, co mu říkám, tím, že ho naberu pistolí. Zase můžete hned namítat, jako riskuješ tím, že ti ji vezme. No ne, když s ní umíte, je ta odpověď. To je stejný jak s teleskopem. To byste jako mohli tvrdit, že nemůžu nikoho mlátit teleskopem, protože by mi ho mohl vzít. No tak ho nevytahujte, jestli tuhle obavu máte, protože se to asi stane. A nebo naopak trénujte s ním poctivějc a nebudete ten problém vůbec muset řešit. Takže tohle jsou 3 základní situace, kdy to zachrání život vám a nebo někomu dalšímu. Prostě protože ta pistole nemusí být úplně definitivní řešení pro tu situaci, ale zároveň tím pokryjete jak velkou vzdálenost na aktivní střelce, která se teleskopem a holejma rukama řeší velmi špatně, tak ale i krátkou vzdálenost na úrovni hele fajn, vlastně ti nechci ublížit, ale nebudu tě mlátit holejma rukama. Za předpokladu, že tu pistoli mám pod kontrolou a hodně s ní trénuju přesně tenhle ten styl boje, což se nikde moc netrénuje. To jsou základní důvody. V dalším videu si ukážeme základní údery. Na závěr bych teda chtěl říct, já sám používám zbraně od 18, mám jich hodně a baví mě, ale vždycky jsem je chápal hlavně jako něco v rovině, když už někomu tu zbraň na ulici vezmu, tak abych věděl, co s ní mám dělat, než budu ji u sebe tahat aktivně, protože prostě nežijeme v zemích, kde by aktivní střelci byli na každodenním pořádku, kde by jako terorismus bujel a hrozil za každým rohem. Já nežiju v tomhle nastavení hlavy. Na druhou stranu, když už u sebe nosíte tu pistoli a reálně uvažujete nad tím, že byste ji takhle chtěli používat, tak rozšířit to svoje portfolio v duchu. Hele, nebude to vždycky na 5 a více metrů, jako střílím na střelnici. Reálně to je o tom, že ten člověk ode mě stojí metr, když to začne, protože mě chce mlátit rukama, protože mě chce pobodat. Takže mi neřekne, že má nůž a nepůjde ke mně 5 metrů
aby mě dal dost času na to, abych tasil, aby mě dal dost času na to, abych s tím něco dělal, abych si vytvořil vzdálenost, kde bych mohl hezky zapíchnout a hezky mu to jako poslat z dálky. To jsou všechno nesmysly. Pro reálnou sebeobranu to začíná od metru a naopak se to rozšiřuje. Protože většina situací, které budete řešit, budou rvačky nebo nějaké napadení na blízko. Tyče, nože a podobně. V nějakém počtu, v nějakém procentu vám někdo řekne předem, že vás chce napadnout a dává vám jakýsi taký čas na přípravu. Někdy ta vaše paranoia zvítězí a připravíte si zbraň včas, ale hodně těch situací bude spíš nastavených, jako začalo to padat a teď co? A v takovém případě budete rádi za to, že to buď umíte řešit rukama, ideální stav, jiný kurze, který nabízíme, anebo dobře, dostali jste se k té pistoli, ale furt to nutně nemusí znamenat, jako a teď se o ní perem a prostřílíme jako mámu, babičku, který stojí vedle mě nebo sedí vedle mě v autě. Protože prostě proč? Protože je to gabriolet někde na Kruháči v Olomouci, cokoliv. O čem se tady bavíme, je ta logika toho, mám tu zbraň a jsem schopný s ní dělat něco víc, než jenom střílet. Hrozně vám to rozšíří možnosti. To je celá message. Každopádně, video lajkujte, šerujte, prostě protože tohle se má dostat ke střelcům, aby si uvědomili, že vzdálenosti budou trošku jiný a že ta zbraň není jenom definovaná počtem nábojů, ale i jinýma věcma. Určitě mi napište do komentů, jestli vám to k něčemu bylo, jestli zbraně používáte a jestli vám to v něčem otevřelo oči. To mě vždycky potěší. Mějte se super, díky a čau.